Teď chlapi, já vás zdravím. Tady v Bučovicích. A taková rarita. Kačenky se nám tady usídlili. Na takové není na světě krásně, jenom mě vrtá furt v hlavě, kde je ten ptačí mor. Kdy se vymlátilo tolik kuřat a jiné drůbeže. To je krása. Jinak už máme 12 Redmi 5G telefon. Tak to se budou dělat příspěvky a videa. Tak jo, draci. Lesu zdar.